16910 means we got shots fired. 415 ASL. Všem jednotkám, tady 79, shots fire, kradené policijní vozidlo officer down. Mám půjde zdroj, schovává se tady v stromu. Mám tu havariu a križovatské u policajné stanici. Jednotka 79, drak na místě. No, kľud, je to tak, dobrý den. Já jsem supervisor této hlídky. Tady jsou debil. Vozidla zbylo, to ty jezdí. A jo, vidím, dobrý. A debil to je. Strážníku, strážníku, vraťte se na patrolu, pošlu sem jinou hlídku. 79 tady, dispečer, jsem. Takže pánové. 79, dispečer, jen. 79, jste 108 nebo pořád 106? Tam to není prostě možný. Právě vyjel. Tady tam bláde. Dispečuji jenom se 729, pojďte mi sem asistovat v policejní stanice. Mám tady auto nahoru. Dobrý den, pánové, v klidu. Takže, vodovou bouk chci vědět řidičský průkaz. Ty. Tak, vidím, máte ho. Pane, předložíte mi řidičský průkaz. Já myslím, hvězdičku jim četem i dote. Pane, máte u sebe řidičský průkaz? Ano, pane, ho máte. Viper, hvězdičku čet. Dobré, takže vy nemáte řidičský průkaz, pane? Nemáte, a to tady, a tohle auto bylo, jaký auto bylo vaše, pane? Moje bylo tady ten sporták, který jistá majla. Jo, pane, a vy o toho, vy v tom jezdíte a nemáte o to řidičský průkaz? A nemáte řidičský průkaz? Ta mládež. Já s tím jezdím, protože já jsem s tím jezdím na dálnici a chytáme policie a sebráme, když by... Jo, a potom, a stejně jezdíte i potom, jo? Pane, ale pane, víte, že nesmíte jezdit ve vozidle, pokud nemáte řidičský průkaz. Pane, vstupte ten. Bude pořádku, pane, máte, pane, jak se vyjmenujete? Jmenuji se Joe Harper. Joe Harper, máte u sebe váš občanský průkaz? Občanský? Ano, občanský průkaz, máte ho, nebo ne? Máte? Dobrý, tak jo, prosím vás, dejte. Dobře, pane, tak jo, kolego, já ho sem dám. Tak, tady máte. Prosím vás, kolego, z vozidla to čekněte, jestli ho má, jo? Kontrolujte normálně, jak jste to říkal, Joe Harper? Máte papíry k vozidlu? Máte? Ano, mám. Taky dejte tady strážníkovi a on to ve vozidle prohledá v počítači. Tak, pane, poprosil bych, vy máte občanský průkaz? Občanský. Ano, občanský. Tohle řidičský to nepotřebuji. Občanský potřebuji. Máte ho nebo potřebuji? Ale že jdu to zkontrolovat. Se dispatch jednotce H36, mluvte. Asi budu muset končit. Dispatch rozumí. 10-6. Dobrý. Tak, ahoj kamaráde. Dobře, tak jo, děkuju. Takže ahoj. Pane, jméno jenom potřebuji. Jo, a teda se nevíš šoférovat. Jméno. Ty neumíš. Vole, to mě napadalo. Aaron Clay. Dobře, takže pane, zkontrolujte prosím vás strážníku v tom vozidle, jo? Ty jeho papíry, prohledejte mé databáze, takhle. Já to zkontroluji do svýho. Pane Joe Harper, takže koukám na to. A papíry máte v pořádku, ale tady mi něco nesedí na tom občanském průkazu.
Jste si měnil jméno? Ano, měnil jsem se jméno, ještě jsem se našel na... ještě jsem se našel na úřad, ale plánoval jsem to příští neděli. Dobře, já teď zajdu do policejní stanice a mrknu se vám ještě na to, takže zůstaňte tady chvilku. Ano. Dobře, každopádně, pane, máte pojištěné své auto proti od pojišťovny, když vám někdo nabourá? Nemám. Nemáte? Dobrý, a pane, máte vy pojištění bourání, když někoho nabouráte? No samozřejmě, že mám pojištění na své auto. Dobře, tak jo, takže tohle se bude řešit přes pojišťovnu, s čím, že nevidím to jako moc velkou nehodu. Jste ochotní s tímhle, s těmi autem odjet, tak vidím, není to až moc velká nehoda. Tak jste ochotní odjet? Pojedete, dobře. Takže počkáme na strážníka, ten vám, ten řekne další věci a... Dobře. Takže pane Joe Harper, koukal jsem na ty vaše papíry, ty jsou naprosto v pořádku, občanský průkaz, tam jsou nějaké nesrovnalosti, ale myslím si, že by se to dalo vyřešit normálně, možná to je nějaký překlep, nevím. Ještě jsem kontroloval, jak jste teda říkal, že jste si měnil jméno, a to jsem... Ano, měnil jsem se jméno. No tak to je v pořádku, takže já vám teď dám zpátky ty papíry a ten občanský průkaz a... Dobrý, já vám jenom taky, pane. Je v pořádku. Dává do kvady. Takže, jak jsem říkal, tohle se už bude řešit přes pojišťovnu. Každopádně, teď už nevidím nic dalšího, co byste mohli řešit, tudíž doufám, že budete tohle všechno řešit přes pojišťovnu a takhle a můžete vyrazit, pánové, jo? Ano. Děkuju, pánové strážníci. Ano. 70 na David, problém byl vyřešen, kód 108. Určitě hraje, co je jen jenom to furt mýte. 70 na David, ten člověk v červeném vozidle, Harper mi právě předjel ve druhém, ve dvou pruhu. Porazil 70 na David, žádnou si podporu. Byla Bela. Jménem zákona za toto vozidlo! Důvod agresivní jízda. Kam jde, vole? Jsem 22 David, vyráží na mestu. S51, já jsem se nechci vidět, Tak a po tomto krátkém pronásledování jsme ztratili pachatele alias Vipera. No a Viper se pak zapomněl odhlásit z této postavy, tudíž jsme opak ještě zbytek akce hledali, ale ta vůbec nikde nebyl. Zkrátce děkuji za nazvednutí a užijte si outro. What you gonna do when they come for